vjezdem v 18 hodin. O evropském zabezpečovači ETCS se v Česku mluví již několik let. Nicméně od 1. ledna má být v provozu na prvních tratích. A na to se připravují největší čeští dopravci. V osobní dopravě se jedná především o České dráhy, RegioJet nebo Leo Express, v nákladní pak například o ČD Cargo. Dopravci nyní aktivně instalují palubní jednotky nového zabezpečovače do svých vlaků. Národní dopravce hlásil na začátku srpna úspěšnou instalaci jednotky ve více než 420 vozidlech. Školení proběhlo u 750 strojvedoucích. Úspěšné zaškolení zaměstnanců hlásí ale i RegioJet. Teoretickou část mají všichni strojvedoucí hotovu. Praktická část aktuálně probíhá, kde máme proškolenu zhruba třetinu strojvedoucích. Praktická část probíhá přímo na lokomotivě, za účasti certifikovaného školitele a ve spolupráci se Správou železnic. Výcvik nového strojvedoucího se pohybuje řádově v jednotkách statisíců korun. V plánu je také simulátor ETCS, na který v minulém roce Správa železnic nechala vypsat předběžnou tržní konzultaci. Výhradní provoz ETCS bude zahájen od ledna příštího roku na vybraných tratích. Konkrétně se bude jednat o 622 km tuzemské železnice, a to v úsecích Česká Třebová, Olomouc až Přerov, Břeclav až Bohumín, Česká Třebová až Břeclav a Praha-Běchovice až Česká Třebová. Od 1. srpna mají dopravci navíc povinnost využívat systém ETCS, pokud jsou ním vlaky infrastruktura vybaveny a strojvedoucí je řádně zaškolen. Od srpna platí opatření Drážního úřadu, které ukládá dopravcům jezdit na vybraných traťových úsecích se zapnutým ETCS na vlacích, v případě, že je vozidlo vybaveno aktivní mobilní částí evropského zabezpečovače a strojvedoucí je řádně proškolen. ETCS, European Train Control System, je evropský vlakový zabezpečovací systém, jehož cílem je odstranit různé nekompatibilní vlakové zabezpečovače. Tím pádem je tak na tuzemské železnici možné provozovat více zahraničních lokomotiv, ale zároveň zvýšit traťové rychlosti. Jednou z výhod nového systému je automatické zastavení vlaku v případě, že strojvedoucí projede návěs TUI, která zakazuje jízdu. Právě projetí takového návestidla je častý problém na české železnici a případů v posledních letech přibývá. Od ledna příštího roku bude každý měsíc pod ETCS jezdit 50 000 vlaků, což činí zhruba 42% ze všech vypravených. Michal Makala, redakce Metrobus.